Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, začíná další Houseboat a já vás na něm vítám. Pavol Barabáš došel na zemské póly, slanil do nejhlubšího kaňonu světa, stejně jako do majestátních jeskyní ve Venezuele. Přitom ale miluje svoje návraty domů do Tater. Palko je také mezinárodně oceňovaný režisér, který z expedic vozí krásné filmy. Hlavně je to ale skvělý chlap, který se straní popularity a většinou nedává rozhovory. Mám radost z každého našeho setkání a tak mě potěšilo, když jsme se potkali na horolezeckém festivalu v Teplicích nad Bentují a kromě soukromých debat natočili i tento rozhovor pro nás všechny. Užijte si to. Palko, já jsem strašně rád, že tě tady můžu přivítat. Ahoj. Ahoj. Já tě vidím, jak jsi takový jako nachystaný, protože to je nepříjemné být před kamerou, jestli to vím. Poznáš to? Já jsem extrovert, mě to naštěstí nevadí, a já jsem roky pracoval jako moderátor v televizi, ale tebe znám, že jako veškeré veřejné vystoupení i jako jakýkoliv, prostě jakmile fokus pozornosti lidí se zaměří na tebe, takže ti to není úplně příjemné. Potím se, nemusím víc hovorit. Dobře, jdeme do toho vůbec. A opravdu, sám bych tě tomu nevystavil, byť jsem si říkal, to by byl jako krásný respondent, a říkal jsem si, že vlastně ti to nemůžu udělat, ale když už se to tak hezky nabídlo, že mi pořadatelé festivalu sami řekli, jako jestli bychom to nenatočili, tak to se přiznávám, to jsem potom skočil jako skokem tygra a řekl jsem, tak to rozhodně ano, jak to navlíknem. A jestli se nepletu, ty jsi ještě před půl hodinou nevěděl, že to budeme točit, Ani před tři čtvrtě. Tak jo, hele, nabízím ti bezpečný rámec, v jakoukoliv chvíli můžeš říct, hele Petr, necháme to plavat. Jo? A můžeš kdykoliv odejít, abys cítil, že jako tady není cílem tě dostat do pasti nebo tě nějakým způsobem zamotat. Na takovém setkání, v čem vidím výhodu, v čem vidím smysl, je to, že se vlastně tě můžu zeptat na věci, na které bych se možná normálně u kafe třeba nezeptal, protože by mě to nenapadlo, no, bych si to nezjistil, bych se třeba styděl. A jedna z těch prvních věcí je, já jsem normálně nevěděl, že ty jsi byl nosič v Tatrách. 9 let, je to tak? No, od 17 rokov jsem začal nosit na zvonickou chatu, to bylo 1978. A fakt to bylo 9 let? Ano. Každý rok si přijel na sezónu a prostě si nosil. Ano. Kolik toho, to je jako, já vždycky, že obecná úcta k nosičům v Tatrách je prostě sdílená, ale kvantifikuj mi to, pověz mi to jako z toho vlastního zážitku. Tak je to, nič prirodzenejšie není jako nosenie, lebo to robil člověk od praveku. Ako vždycky něco nosil. A to nosenie je taká, dá sa povedať pre mnohých ľudí, že taká filozofia. Mm-hmm. Ja som jeden film nakrútil Sloboda pod nákladom a práve preto som ho tak nazval, lebo my sme sa pod tým nákladom cítili naozaj slobodne. Prečo? To je taká otázka, na ktorú my nevedeli odpovedať ani starí nosiči, ktorí nosia 50 rokov. V tom filme vystupuje, poviem príklad Viktor Beranek, ktorý už 50 rokov nosí na chatu pod rysmi. Aj teraz má 70 rokov a ešte vyniesie súd piva. Takže klobúk fakt dole pred ním. To nosenie, človek sa samozrejme musí sústrediť na tú chôdzu, musí sa sústrediť na to, aby ten náklad doniesol na tú chatu z Bonicku. Ja som chodil každý deň a veľa krát sa stalo, že človek si dal ten náklad a si povedal, ja s tým to nevidím. To bych si řekl tak. Áno, a to sme si hovorili dosť často, ale potom sa nejak tie sily, tá energia v tele nejakým spôsobom aktivuje a vy dojdete v pohode na tú chatu a potom si ešte idete po obede zaliesť, alebo s chatárom sme chodili veľmi často behať buď do na Prielom, alebo smerom na Priečné sedlo, takže bol to veľmi taký aktívny život a dá sa povedať, že ja z toho vlastne som žil alebo žijem možno doteraz ako z toho nosenia, že z tej mne sa nikdy nechcelo trénovať alebo kamaráti sa mi vždycky smiali, že ja som športovec, ktorý chodí pravidelne do posilovne raz za rok. Ale pravidelne, hej, takže vždy som to, čo sa vo mne naakumulovalo, alebo to, čo som získal v tých horách, tých Tatrách na tej zbožinskej chate, tak s tom som žil ďalšie roky na expedíciách a podobne, že človek sa zase prepol do toho módu, keď bolo ťažko,
do toho nosického, lebo ja som chodil aj niekedy v zime nosiť, že som bol, čo viem, učil som sa na skúšky, tak som sa učil na zbojníckej chate a podobne. To je specialita, už to je možná poslední místo na světě, Tatry, kde se vynáší opravdu, necháme projet vlak, to je taková zdejší. On ještě jednou zatroubí, myslím. Jo. Ty jsi robil výpravcu. Já to robím rozhovor a to je možná lepší. Že to už se nikde jinde na světě, v Alpách už to jsou helikoptéry. Ano, je to velmi zajímavý jav, práve prečo sa to zachovalo vo Vysokých Tatrách a práve tie roky, keď ja som ten film robil, tak už bolo veľmi málo ľudí, ktorí chcelo nosiť. Ako, a je to dozadu možno 10 rokov. Ja som ten film sa pripravoval robiť dlhšie, ale nevedel som ho uchopiť. Práve to, čo som najlepšie poznal, a iste to poznáš, veci, ktoré máš najviac naštudované, ktorým sa venuješ mnoho, mnoho rokov, tak nevieš ako keby uchopiť, lebo máš veľmi veľa informácií, veľmi veľa vieš o tom a dostať sa aj tým ľuďom pod kožu, dostať sa, aby povedali to, čo je ich vnútri, aby sa vyzliekli, je niekedy ťažké ako dostať z ľudí práve tie otázky, ktoré, alebo odpovede na otázky, ktoré ty potrebuješ vedieť. Tak tento film som robil paradoxne veľmi dlho, ale som rád, že vznikol a práve ten vznik podnietil aj to, že sa nám podarilo to nosické remeslo zapísať do nehmotného dedičstva Slovenska. Chceli sme to zapísať aj do UNESCO, ale zaujímavé na tom to, že ten film on dostal okolo 35 cien po festivaloch po svete. A ja som vlastne všetky tie hodnotenia poroty dal dokopy a vlastne to išlo na ten výbor, ktorý rozhodoval, či sa niečo do nehmotného dedičstva zapíše, alebo nie. Takže aj v tom má ten dokumentárny film a vlastne ten tie festivaly takýto význam. Má je krásny příběh, to je krásny, že to takhle poskládá. No a to chcem povedať, že po tomto filme začal byť taký veľký záujem o to nosické remeslo a teraz aj keď sú preteky nosičov, teraz budú preteky koncom októbra na chatu pod Rysmi, tak tam príde aj 70 nosičov. To je úžasné. Že Poláci, pokud vím, ani ako z polské strany v Tatrách to nenosí. To už proste nikde není. Sú Šerpové v Himalájích a slovenský nosič. Áno. A práve chceme pozvať do toho práve aj tých šerpských nosičov, aby sme sa spoločne s tými nepalskými šerpami sa zapísali to slovenské Tatry a Himalaje, aby sme sa zapísali do toho nehmotného dedictva UNESCO. Tam sú totiž podobné prvky. Ja když som byl loni v Nepálu a skúsil som si nést náklad, co tam nesli kolem nás šerpové, tak jsem velmi rychle zacítil ten pocit, toto nikdy neunesu, přesně jak si říkal. Jako. Pak se člověk tak nějak jako zmobilizuje a řekne, tak aspoň chvilku, tamhle po ten šutr. Dobře, tak po ten šutr to šlo, tak ještě tamhle po ten šutr. Takhle kousíček jako rozkouskováno, jak se říká. Ano, my máme aj štandy, že ty štandov může být na zbornickou chatu, pojem příklad 15, že si sádneš, oddychneš, uvolníš pluca a podobně. Takže to je v poriadku, tak to peci šel. A já jsem si říkal takové to, i slona sežeru, když ho nakrájím na malé kousky. A tak s tímhletím jsem si to opakoval. A chvíli jsem to nesl. Ale co se velmi rychle stalo, že jsem se přepnul do jiné reality. Kolem mě všichni ti funící, utáhní lidi, kteří tam jako šlapali s tím lehkým batuškem, tak ti pro mě najednou jakoby přestali být důležití a já jsem se napojil do úplně jiného světa. Ano, přesně to. A to si myslím, že bude ono. No vidíš, jak si to krásně za mě povedal. No ne, já jsem se to pokusil zhrnout, ty jsi o tom mluvil moc pěkně. Je to tak, že ten film o těch nosičích je vlastně tvůj nejvíc autobiografický film, že v něm se nejvíc otisklo něco, co ty cítíš nebo co ty žiješ? Ano, a proto aj to nosení jsem velmi miloval a keď poznáš tě severské krajiny, šlapat na severný a južný pol, tak tam přesně zažíváš to isté, čo pri tom nosení, že sa ti to najviac tomu akože podobá, že dostávala sa do takého bezmyšlienkovitého stavu a to ti úžasne očistí celú hlavu, takže ty prídeš ako keby oddychnutý na tú chatu, paradoxne.
Jo, a to jo. Len kvůli tomu, že si vyčistíš hlavu, lebo pri tom nosení sa musíš len sústrediť na ten krok a ostatné ako keby neexistovalo. Ty si k filmu pod Kanchenjungovou jejich domov napsal Štěstí nehledej na nejvyšší hoře, štěstí hledej v sobě. To je jako podtitul toho filmu. Ano, tie buddhistické slogány sú veľmi také príjemné a stačí ti taká veta, svet není dobrý alebo zlý, svet je taký, ako ho vnímaš ty, a ja sa veľmi aj podľa týchto myšlienok trošku aj riadím. No, to dáva obrovskou svobodu človeku, pretože najednou si uvedomí taký, jak obrovskou sílu nad svým vlastním životem má, že ako tak. Není odkázaný na ty ostatní. A proto tě to žene do světa, aby se spotkával s těma silama, které tě daleko přesahují, a že tím pádem si můžeš jakoby osahat, kde i v takových situacích je místo, aby se tam vešel i život Pavla Barabáše. Já musím fakt povedat, že já strašně rád cestujem. To je jako, ale když už tam seš, tak to už tělo... To je už dobré, ale já vlastně idem na tě cesty, alebo z dvou důvodů. Aby som si uvedomil, že doma je najlepšie. No, to říkal Messner, to je to, čo človek má, že ako si trošku nespokojný, choď čím ďalej, tak tým sa radšej vrátiš a si povieš, že tak toto je super miesto na život, kde si práve. A druhá vec, že keď človek dokončuje film, tak je stále v tých technológiách, počítač, monitor, veľa programov, zvukové štúdio a tak ďalej, takže neviem, ako je to u teba, ale ja už ku koncu ten film nenávidím, že ho nemám rád, akože už dokončím a v tú hodinu, ja ho dokončím, ak si poviem, že je hotový, musím buď do novej témy, ale okamžite do novej témy, sa zahryznúť alebo niekde odísť ďaleko, ďaleko bez mobilného signálu. To je proste pre mňa vo svete nájsť miesta, kde ten mobilný signál... To už začína byť pre mňa naozaj kľúčové. Antarktida je skvelá. Antarktida je v tom skvelá a teraz bude tu taký film Veľký kanion, neviem prečo. Petr veľmi chcel, aby tu bol, ale krásne na tom bolo, že my sme sa norili do toho Veľkého kanionu a 3 týždne sme boli tam bez signálu, že tam proste mobil si necháš mimo kanionu a 3 týždne sa venuješ len tej prírode, vode, ľuďom, a to je to najkrajšie, čo môže byť. Aj teraz, ak som bol na Papui Novej Gvineji, tak ja som bol bez signálu, ale bohužiaľ aj tej Papue si chalani našli nejaký mobilný signál, domácu mobilnú kartu, a som im to vôbec nezavidel, lebo to ako keby človek nebol preč. Tam je strašne zaujímavé i to, že na Papui Nové Gvineji oni ti místní chtějí mít mobil, i když tam signál není. Že on ten, ta přenosná hodnota mobilu, která, ať už si to přiznáme nebo ne, je jako, má drahý mobil, podívej na něho, a co on má, má ten poslední mobil, že to je jakýsi signál, i nějaký ten Macher index a tady ty věci, co si kolem toho říkají, takže i toto se přeneslo i do těch domorodých kmenů, že tam v kopcích, tam nahoře na Papui, tam opravdu... A to nejde na Papui, to je či v Etiopii, Středoafrické republiky, ale... Amazonii, Ekvádoru jsem to teraz... viděl. Som bol v Južnom Sudáne pred pol rokom nakrúcať a takisto všetci mali nové iPhony a podobne, takže je to... Dokonca ja bývam vo Vysokých Tatrách, Tatranskej Lomnici, a sú tam doliny, kde človek nemá signál, takže to je také pre mňa vzácnejšie, ako keď som niekde v Afrike, kde ten signál a to pokrytie je už všade. Je to vlastne veľmi zaujímavé. Ale čo je ešte zaujímavé, no. Že oni... ďaleko lepšie poznajú rôzne aplikácie, ďaleko lepšie sa vyznajú v tých mobilných telefónov, že koľkokrát mi tam musel nejaký holý pastier niečo vysvetľovať. Čo to bolo v telefóne, a vedeli o tom svete ďaleko viac ako my. Ja som to zažil na Sibiři, kde deti na Sibiři to měli zmáknutý úplne dokonale, a pak mi došlo, že to je proto, že pro ně to je okno do sveta. Oni, vlastne my máme ten dar, že môžeme cestovať a potkať to naživo, a oni, pro ně to je, oni jsou vlastně tu jako digitální generaci zpátky, že pro ně to je způsob, jak ten svět můžou vidět. A pak jsme zase
o tu digitální generaci napřed, že pak si my dva povídáme o tom, jak to je krásné, když ten mobil člověk nemá. To je... A druhá věc, že všade v tomto třetím světě se stávají nejnovější systémy, takže oni mají rychlejší Wi-Fi, rychlejší mobily a tak dále. A tak dále. Takže tě nám ještě natřou v digitálním světě, co se stane. Já to vidím a cítím, že ten tretí svet neskutočne rýchlo napreduje, ďaleko rýchlejšie ako, poviem príklad, Stredná Európa, že tie zmeny sú neskutočne, neskutočne rýchle. Tohle jsem rád, že se z toho dotkl, protože já často narážím, že pořád spousta lidí v Evropě má takovou tu představu toho ušlechtilého divocha, to chodící moudrost. Člověk, ten divoch, že ten je v tom míru s tou přírodou, ale v reálu ten divoch chce žít stejně komfortní život jako my, velmi často je velmi podobně líný, nebo prostě jsme si blíž mnohem víc i v tom nedobrém, i v tom, čím chceme, aby oni nám byli vzorem. A pravda je, že z tohoto úhlu pohledu myslím, že rozumím těmto tvým obavám, že oni nás můžou přeskočit úplně a najednou v tom digitálním světě být úplně jako jinde, než jsme my. Můj strýko se zaoberal výzkumem DNA a lidí a tak dále, takže jsem vlastně také zajímavé debaty a není národ, který by měl nižší IQ. Takže i když ty vezmeš toho Papuánca a dáš mu školy, dáš mu možnosti, tak může nás velmi rychle preskočit a naozaj se to děje. No a to je právě to je... Či si líný, alebo ne. Keď chceš něco dosáhnout, dosáhneš a je jedno, kde jsi v dnešnom světě. V dispozici to máme všichni. Jako teďka už v tom propojeném světě. Konec konců Papuánci už jsou i piloti velkých dopravních letadel. Pořád žít tu představu těch starých Verneovek a Májovek a tu představu vůbec jako slovo vlastně rozvojový svět. Už dnes má úplně jiný význam. Hromada lidí řekne, Indie je rozvojová země. No to ne. To pardon. Právě jsem čítal, tak to byly také dvě nezávislé studie dvou amerických výzkumných firm, že kde bude o 20 rokov který štát, tak právě Čína, Indie, Amerika. A Brazília. Ta druhá dala Čína, Amerika, India a tak ďalej. Ale v tej prvej 20-ke myslím, že na 19. mieste bolo Nemecko a z Európy. Evropské země sú veľmi dole. To je taky dobrý si uvedomiť. Jakože my tady řešíme armádu věcí, ale ten vlak jede po jiné koleji dost možná. Že to bude jak. Třeba si to udržíme a budeme to mít, že se sem právě budou stahovat ti úspěšní cestovatelé z Papuji, ale tak z Brazílie, z Argentiny. Evropa je skvělá. Oni jsou pozadu, tam je to v klidu, pomalé tempo. Já to miluju v Evropě. Ano, přesně tak, ale aj naozaj, když člověk přijde aj někde na východnom Slovensku, že za 30 rokov se tam nič nezmenilo, absolutně nič. A to je... v tej Papuji. My jsme byli v jedné nemocnici, kterou stával jeden Slovák, aj Češi, vo Viveku. Najmodernejšia nemocnica, ako si vieš predstaviť, CT-čka a tak ďalej. Všetko moderné pre tých Papuancov. Tá vláda má, oni si neplatia nemocenskú ani sociálne nič, ale má zadarmo zdravotníctvo a tí doktori tam zarábajú, som sa pýtal, $6,000. To není špatné. No tam ako není úplne nejlepnej. Ale no, a druhá vec, že tá zem, čo zasadíš, to hneď vyrastie. Úplne krásna čierna zem, takže si myslím, že tá Papua by teoreticky mohla zásobiť zeleninou celý svet, keby sa im chcelo robiť, ale na čo, keď... To roste samo. Keď to roste samo, len oni nepotrebujú peniaze, lebo všetko hneď rastie v tej záhrade celý rok. Toto je veľmi zaujímavé. Ja som... Jeden z rozhovorů, co jsme teď točili, já tam mám jednu linii úplně jako vyložené biznisové rozhovory, že jako chci přiblížit svět těch prachatých, úspěšných, ne s chudými, neúspěšnými, ale prostě s normálními lidmi, aby zmizelo takové to koukání přes prsty, které hromada lidí má, jako že kdo je bohatý, musí být chamtivec. A v tom rozhovoru mi jeden konzultant, pan Pfeiffer, říkal, že to, co se děje se světem teď, je mnohem víc dramatické, než jak on vnímal pád železné opony.
On říkal, když prostě padla železná opona, tak my jsme všichni věděli, že teda v té východní Evropě nastoupí otevřený biznis a nějaká demokracie, což to všechno už okolní svět vyzkoušel, takže my jsme přesně věděli, co se tady asi kde bude dít a to se taky víceméně děje. Ale to, co se děje teď se světem, to je tak obrovské přeskládávání a přesouvání vlivu, síly, zdrojů, že vlastně nikdo neví, co bude za rok, za 5 let, za 10 let. A fakt to, o čem se my tady bavíme, vy jste se tomu i zasmáli, že by lidi z Jižní Ameriky jezdili do Evropy, aby měli klid a že by se na Papuji mohla pěstovat prostě zelenina, která by, co já vím, pro Austrálii byla prostě užitečná. To vlastně nic není nemožné tady z tohoto úhlu pohledu. Nepopadne tě někdy nějaká úzkost, že si říkáš, a budu mít rád ten svět, který teďka nastupuje? Víš čo? Zase se vrátím tomu velkému kanionu a teraz si představ, že ideš proklině, takto zarezané hlboko do zeme a teraz ty vidíš tie vrstvy. Tá rieka je zarezaná, alebo odkrýva horniny, ktoré sú staré 1,8 miliardy rokov. Uh-huh. Je zarezaná 1800 metrov do hĺbky a ty môžeš odčítať jednotlivé vrstvy. Toto sú dinosaury. Čo bude zaujímavé, po 300-400 miliónov rokov nasledovala vrstva, ktorá bola stará 1,2 miliardy rokov. To znamená, že tam nejakých 800 miliónov rokov chýbalo, tak nevieme, čo sa dialo na tejto planete. Mm-hmm. A keď ideš v tom rafte a ideš týždeň, dva, tri a všetko to na teba vplýva, tak si uvedomíš, že vlastne ten človek na tejto planete je to také lusknutie. Vieš? To v tom sedimentu ani není vidět. To čárečka. To ani nebude. Ani nebude. Že to úplně, že ta zem to prežije, to jako všetko. Jo. Taký pokoj, vieš, keď som išiel z toho kanionu, taký príjemný pokoj ma ovial a takým vyrovnaný som, čo sa týka tohto, že či človek mení zem, nemení zem a tak ďalej a tak ďalej. Že to... Máš to v iných měřítkách. No, ale keď sa zase vrátim tej otázke, že ale čo ľudia na tejto zemi, jak sa dá ten, dá sa povedať, pre mnohých chaos nejakým spôsobom prežiť, tak teda sa tiež porávam s takou myšlienkou, lebo v tých prírodných kmeňoch som žil, čo ja viem, s pygmejmi v Konskom pralese, alebo keď som točil film Suri, alebo s Himbami, alebo v Amazonii film Tieň Jaguára, kde sme boli v takom krásnom kmeni. Hody, ktorý bol úplne krásny, neporušený, nádherný. Takisto sme robili na tomto ostrove Novej Gvinej, veď 4 filmy som tam nakrúcal. A človek si uvedomí jednu vec, že aké dôležité je to kmeňové spoločenstvo na prežitie človeka. Aby si sa cítil v bezpečí, aby si sa cítil v pohode. Aj tu sme teraz zažili veľmi intenzívne takzvaný Vantok. Vantok je rodina, kmeň. Je to niečo veľmi silné, že tie sme sa pýtali, čo je chlapíka, chcem sa oženiť, ale potrebujem 20 prasiek, aby som to mohol zaplatiť. Tak tá rodina to všetko dá dokopy, ten kmeň Vantok. A na to, aby človek zdravo prežil aj túto dobu, potrebuje mať ten svoj kmeň ľudí, s ktorým sa môže otvorene povyprávať, ľudí, ktorý mu pomôže mať tú istotu, že sa mi nič nemôže stať, keď sa mi niečo prihodí, že sú okolo mňa ľudia, ktorí mi vždycky pomôžu, ktorí sa o mňa postarajú a podobne. A toto je veľmi dôležité aj v dnešnej dobe si budovať takýto kmeň ľudí okolo seba. Lebo máme to v našej DNAčke zakodované, milióny rokov sme takto žili, takže si myslím, že to je pre tú zdravú psychiku asi najdôležitejšie. Já se k těm sedimentům jenom vrátím jedinou poznámkou, jak se říkal, zařezané ty příběhy té planety Země, že když někdy na nějaké přednášce nebo někde mi někdo začne říkat ekologická katastrofa, která zničí planetu, tak vždycky opravují ne. Ekologická katastrofa, která na této planetě zničí lidstvo nebo zničí podmínky pro život lidí, to se může stát, ale ta planeta tuto trápit asi nebude. No, jasně. Ta asi bude mít jinak.
Ano, je to velmi aj zajímavé. Zase sa vrátim takému filmu Tepuj, kde sme točili v jaskyniach na Stolových horách Guajanskej Vysočiny a došli sme 4 km hlboko a boli tam sinice, ktoré rastli v podzemí. Veľmi rastli s nejakými druhmi hub a podobne, ale veľmi pomaly. Takže oni rastli, čo viem, 100 000 rokov. To bola nejaká proste taká spelotéma, sme to tak nazvali a skúmali to potom v Amerike, v Nemecku. Nevedeli priznať to, že čo to je, zrejme nejakými meteoritmi prišli sem sinice a tak ďalej. Naštartovali život na tejto planete, ale zaujímavosťou je, že hlboko v tých jaskyniach, lebo tie jaskynie na tých Stolových horách vznikli skôr, ako vznikli Stolové hory, hej? Že o Stolovú horu, ale tak to je jaskyňa, hej? Takže teoreticky tam nemohla vzniknúť. Ona musela vzniknúť vtedy, keď boli tie Stolové hory v nejakej rovine a vznikali nejaké podzemné rieky a podobne. Ale na Zemi sopky, meteority a tak ďalej. Ten život sa musel stále prispôsobovať, stále meniť, zdokonalovať a podobne. Takže tá evolúcia na povrchu Zeme prebiehala úplne nejak inak ako vo vnútri Zeme. Tak len to chcem povedať, že tieto zmeny nás nejakým spôsobom veľmi rýchlo menia. Mm-hmm. Že keby tá planéta bola stabilná, tak sa možno nikde nevyvíjame. Uh-huh. A pak je těžká polemika, jestli to náhodou není dobře, to všechno, co se teď děje. Třeba pro planetu víc než pro nás, ale třeba to je potřeba, aby se to všechno dělalo. Kdo ví, to zjistíme nějak asi v čase. Zase nějaký druh, který nás bude vykopávat, tak pově, že ano. Bude dobře. Bylo to dobré, že ten člověk vyhynul. Bude tak dobře metabolizovat CO2 a oxidy síry, které tady po nás zbydou a bude mu dobře v radioaktivním prostředí. No, a prostě, aby ideální podmínky pro rozvoj našeho druhu byly po světové válce, kterou rozpoutalo lidstvo, protože ta radioaktivita, to jsou parádní podmínky pro náš život. A bude mít 2 hlavy, 3 choboty, 8 nohou třeba a bude tady jako fungovat. Ne, to jsem se úplně odvolal ze řetězu. Ptát se na to kohokoliv, tak to jsou keci, ale když se tebe zeptám na to, z čeho jsi poskládal nakonec vědomí svého domova, tak to bude zajímavá odpověď, protože fakt ten svět si viděl celý, strávil si na cestách spoustu měsíců a kdybys chtěl žít někde jinde, tak bys mohl a věděl bys proč, protože prostě vnímáš planetu Zemi jako celek. Z čeho se ti poskládá tvoje vědomí domova? Nevím, já jsem naozaj taký fokusovaný na tie Tátry, lebo som tam začal liezť ako 14-15 ročný chalan, začal som tam nosiť a milujem tie hory, milujem tie doliny. Je to niečo také zaujímavé, koncentrované a naozaj žiadne také pohody ako Vysoké Tátry vo svete nie. Mne sa veľmi páči a cítim sa tam dobre, ale dôležité je zase, že sú tam ľudia, s ktorými si rozumiem. A koľkokrát, alebo takto by som to povedal, jak som bol na zbojníckej chate, tak som veľmi túžil spoznať aj iné pohoria, Hindukuš, Himalaj. To bola moja cesta prvá v 1993. keď sme točili Karakoram Highway a išli sme cez Hindukuš, západný Pamír, západný Himalaj, Karakoram a podobne. Potom som veľa točil o tibetskom buddhizme a vlastne som si uvedomil, že jak sa človek pozerá na hory, tak sa pozerá cez tých ľudí, ktorí tam dole žijú. Že tým ako keby dávali taký život, tým dávajú to, jak sa máš na tie hory pozerať, lebo žijú pod nimi a komunikujú s tými horami. Tak ako komunikujeme my o Vysokých Tatrách a komunikujeme aj s ľuďmi, ktorým si rozumiem o Vysokých Tatrách. A to je veľmi dôležité, že pozerať sa
aj očami tých druhých ľudí na tie hory. Mm-hmm. A v tomto tie Vysoké Tatry sú pre mňa dôležité. Lidé a Tatry, jinde na světě bys nebyl šťastný? Ty bys měl místo? Musel tě to někdy napadnout? Že jsi řekl, já si myslím, že každý člověk má taky ten svůj pevný bod v životě, mm-hmm. alebo na této planetě, že to, který je nějak pevně prichytený a je to důležité vědět, že toto je ten pevný bod, kde se vždycky rád vrátím, lebo jinak by som to tak nějak poletoval po té zeme guli tak dost bez cíle. Jo. Hromada lidí cestuje, protože utíká. Hromada lidí je na cestách, protože právě chce to mít rozlétané a bojí se přiznat si, kam patří. Měl jsi to s tím domovem jasné od začátku? Od začátku. Jo, fakt od jako... začátku. Prostě já jsem byl naozaj, já keď jsem fakt nosil na tu zbojnickou chatu, já jsem chcel tam ostať aj ako robiť nastalo, ale dal som si prihlášku na vysokú školu a vzali ma do Bratislavy a ja som bol nešťastný z toho, že ma zobrali na vysokú školu, že tam budem musieť chodiť, ale každú chvíľu som sa vracal do tých Tatier. Ja by som naozaj bez toho cestovania vydržal. Byl jsi jeden z prvních lidí, to je kontrapunkt tomu, jak nerad cestuješ, kteří vstoupili do otevřeného království Mustang. Byl jsi jeden z prvních, kdo tam točil. Já jsem tam byl loni a to už se to samozřejmě raketově vyvinulo proti tomu, kdy jsi tam byl rok 92, 93, kdy to ne, bylo? Ne, to bylo 99. Ty to akorát otvorili, no. Máš tam nějaký zážitek, nějakou vzpomínku na to, to se málo kdy podaří, aby na světě byl tak jako takhle jako úplně pokusně najednou propojená kultura. Když prostě do toho Mustangu najednou přijeli lidi ze západu, tak to prostě byl strmý skok, byla to strmá změna. Tak pro mě to byl samozřejmě vstup do rozprávky. Naozaj rozprávky, která do jiného světa, jako vstup do pozná ten film Mustang, tak to asi aj z toho filmu nějakým způsobem je cítiť a my jsme se dostali do toho hlavného města Lomantangu, to byla taká velká pevnost, naozaj středověká krásná pevnost, než už je, myslím, že jsou domy aj mimo tých hlavných radieb. Ale v tejto boli... Číňani tam staví hotel. Strašné. A jsme spali v izbe brata krála Mustangu a to byla taká knižnica. A tam bolo množstvo rôznych zvitkov, ktoré rozprávali o tom, o všetkých veciach na tejto planete. Tak človek si videl zvitok, otvoril ho a videl tam, jaké čakry dostáva prenatálne telo mladého dieťaťa a tak ďalej, pokiaľ sa nenarodí a takéto rôzne zaujímavosti, kresby a tak ďalej, tak som na to pozeral, myslím si, že som si len jednu alebo dve fotky robil, lebo som to ešte fotil na film a ten som šetril. Ale bol to taký silný zážitok, že človek spí v takejto krásnej knižnici, kde sú zhromaždené tieto múdrosti sveta. Že oni to ví, že oni to vedeli, že na to prišli svojí cestou a že sa to môže propojovať. To určite je veľké. Úplně první film, který si udělal, to byl který? Taky, co jsem dal na festival? Ano. No to byl ten Karakoram Highway. Bylo to tak. Ano. A 183. A 118 dní zajetí ledu, bo těsně potom. Nějak to 98. Je to jeden z prvních relativně. Ano. Já totiž za ten film ti musím poděkovat, protože to je film, který mě uhranul, změnil a díky tomuhle filmu já jsem začal toužit po polárních krajích. A i to říkám občas v rozhovoru, když se mě ptají, jak jsem na tom byl. A jestli od dětství, říkám, ne vůbec. Mě to od dětství nebavilo, nezajímalo. A pak jsem viděl film Pála Barabáše 118 dní v zajetí ledu a řekl jsem si, to chci vidět, to chci zažít. Jak ten film vznikl? Protože tam šel Petr Valušiak, fenomenální, že jo, slovenský prostě polárník s dvouma Rusama a oni si to cestou natáčeli. A pak ti to dali a ty jsi ten film vyrobil z toho. Ono to bylo tak, že Peťo ma poprosil, ja som sa akurát vrátil z Everestu. Ja som bol v 98. na Evereste, na takej nešťastnej expedícii, z ktorej som musel ujsť, lebo sa to zmenilo na
trošku politickú akciu, kde pred voľbami sa mala dať lajka politickej strany a tak ďalej. No ale vrátil som sa domov a prišiel za mňou Peťo, že v tom, jak som sa ja vrátil, on sa vrátil z tohto Severného pólu a doniesol nejaký materiál. Ja som bol vtedy len zalúbený do hovor. Nejako polárne oblasti nič nehovorili. A Peťo mi ukázal tie zábery a som pozrel, to sa na filmu robí, tam šla Peťo len po lade. A že aspoň nejakých 10 minút, že na nejakú výstavu potrebuje. A že nie, fakt to... Viem, že televízia Markiza z toho urobila taký kúsok, potom ešte niekto, ale... A Peťo ma stále otravoval. Ja som celý z tých do Vysokých Tatier, to si pamätám, bola takáto horúčavá teraz, ale ma presvedčil ten Peťo, tak hovorím, dobre, tak tu si sadni a budeš vedľa mňa sedieť a budeš mi rozprávať, že čo si tam zažili. A ja teraz nejak začal rozprávať a komentoval mi tie zábery, tak ja som skoro odpadol, že čo oni zažili a aké to bolo obrovské dobrodružstvo, neskutočné dobrodružstvo. Tak sme... To si pamätám, že boli také horúčavy v tej strižni, že sme si dali vedro studenou vodou na nohy a strihali a robili. A za dva týždne sme robili tento film veľmi rýchlo, fakt veľmi rýchlo. A my ho prihlásili potom na festivali a on dostal fakt, že po celom svete neskutočne veľa Grand Prix dokonca, takže to ma tak tešilo z toho. Ty si mi tak trošku jako šel po línii, já jsem si říkal, jestli ono to nemohlo být tak, že právě i tebe ten film uhranul těmi polárními kraji. Jestli jsi s náhodou neřekl člověče, tohle bych vlastně chtěl taky někdy zažít. No potom přesně na 10. rok jsme išli a jsme se stručili na Severnom pole, kde jsme si otvorili šampanské. A běhali jsme přes všechny datové hranice proti času, abychom si zkrátili, nebo ne, jako ubrali, nebo a pak i zase zpátky. Fakt náhodou jsme se stručili na Severnom pole, to byla komedia. To ale vy jste tam došli skôr. O dvě hodiny, nebo jak to bylo? No a vy jste mali úplně jinde tyčku zapichnutou. Jako... No, protože drift nás posunul samozřejmě. Ano, to prostě posúvalo aj. Vy ste mali taký ten začiatok, že 20 kilometrov denne ste šlapali a potom vás to sfúklo nazad. Áno, my sme ráno vzbudili a zistili sme, že z tých 20 kilometrov máme třeba 4. My sme se zbalili, šli sme celé dopoledne, abychom došli, to, co nás to odneslo přes noc zpátky. No. Pak sme teprve napočítali nejaké kilometry do plusu a to bolo na palici. No to fakt, tady ta psychika pracovala ako super. A fúkalo a nebolo pekné počasie. No. A ty si nejak neměl úplne nejlepší spacák, co si pamatujú? Lebo som sa najväčší odborník a pýtal, že či si, jaký spacák si berie, on že no, paperový, veď to vydržíme tých pár dní. Vedľa tých týždne. A ja som mal ešte z Monvinsonu taký veľký, obrovský paperák, tak som si ho vzal. Lenže tým, že sme si museli variť v stane, tak ten, no normálne som videl, ak tá voda ide do toho paperaku. A ja som mal po týždni aj Peťo, úplne priesvitný spacák, tie komórky takto boli priesvitné, tam bola taká gulička toho peria, úplne ubitá tá gulička, tak sa tam behala v tom, teraz som to mokrou handrou sa prikryl, minus 36 bolo, to si pamätám, taký vlhký minus 36. Jo, jo. A teraz sme boli natlačení s tým Peťom na seba, tak sme sa triasli a rovnomerne, no tak si hovorím, vieš čo Peťo, no to asi nebol dobrý nápad, ten spacák. No nebol, hej, tak. Tak no. Toto je dúkaz, viete, čo nemám, to nepotrebuji. Potom som ho doniesol, to bolo v máji, sme sa vrátili v máji domov do Bratislavy a bolo takéto počasie a teraz ten spacák sa začal nafúkovať, Do suchého prostredí skvelý, do suchého prostredí nemá chybu. No jasné. A Antarktida, když skočím na opačný kousek země koule, tam je všechno jinak. A ty jsi tam zažil taky jako zajímavé situace, když jste šli přes Ellsworthovo pohoří. Hej, my jsme išli, lebo tím, že jsme nemali peníze, tak jsme, že pojedeme pešo, vtedy ještě byl Patriot Hill, takže tam to bylo dost daleko na ten Monvinson pešo tě list. Ja som bol s Peťom Hamorom kedysi na Mount McKinley, keď sme robili nejaký Seven Summit a ja som mal také výlety, také vysoké topánky.
kde sme tiež ťahali sáne. Teraz sme vystúpili z lietadla a teraz hneď, že sa rozbehne z toho veľkého lietadla, tam pristáva taký obrovský Ilyushin, to je riadená havária na lade. A teraz hneď sme si pripili sane a sme sa rozbehli všetci s tými saňami a ja som zistil, že ma tu začína tlačiť ako tá topánka ako na kotníku a mne sa zapálila táto šlacha, tak som také celkom bolesti šlapal na ten Bon Vinson, ale my sa tam chceli prebiť v takej bielej mle a fujavici cez taký ladopád a naozaj bola neskutočná fujavica a ja som aj padol niekde tam do Tatliny, že sa mi most prelomil a našťastie sme boli na lane a tedy sme všetci zažili taký ten taký zaujímavý pocit, že teraz môže byť už aj koniec. Vieš, že bola taká zima, tak zle, sane sme nechali pod ladopádom, hľadali sme cestu v tej mle a v fujavici a v nízkych teplotách a sme sa snažili vrátiť. Len problém bol ten, že nikto z nás nevidel, lebo úplne zalepené okuliare. Vieš, keď je vlhko, namáhaš sa, nízke teploty, sme dlho blúdili, až nakoniec sa nám podarilo postaviť stan a zaujímavé, keď sa rozprávaš po 5 alebo 10 rokoch na túto tému, tak že každý to bral, že áno, už toto bolo na hrane. A vtedy si tak človek uvedomí, že aj tá smrť tam prichádza, takže si sadne, že ono to tak to akože príjemne príde a je koniec. Vlastně skončí dřina, skončí bolest. To je naopak, to je vlastně fajn. Tam je těžší se udržet živej a víc člověk musí chtít být živý, než umřít, protože to je takhle rychlý návrat do pohody vlastně, jakoby v tu chvíli. Takže jak poznáte fotku Ruda Švažička, kterou si on velmi rád dává, tak to je právě z tohto momentu. A fotil jsi to ty? To je dobré, protože já mám od tebe taky fotku ze severního polu. Tak ty jsou nejkrajší ľudia. Tak přesně, to bílý, zamrzlý obličej. Dnesky říkám, se tam usmívám, vidíte? Ale není to úplně poznat. Zamrznutý usměv, ano. Někdy je mi trošku smutno, když vidím, na kolika místech světa už vznikly takové ty turistické bubliny. Přiletí se do Keni, přijde se do vesnice, celou cestu průvodce říká těm lidem, teď uvidíte úplně jako divoký lidi, teď to bude úplně, tam ani nejezdíme často a takovýhle historky. Tam přijede ve chvíli, ještě třeba telefonuje dopředu, ti místní se převlíknou z džín prostě do sukínek z trávy, odloží mobily, vezmou do ruky oštěpy a vyběhnou před tu chýši. Tili, jo, my jsme byli jedni z prvních Bělochů, kteří tam dorazili a teď oni se koukali na foťák a já jsem se s tím tam pak fotil, to bylo neuvěřitelné, a pak jsme se objeli. A teď ti odjíždí s tím jako hlubokým prožitkem, pro ně to je, pro ty turisty obrovský zážitek, ale celý to je vlastně habaďura. A je mi často úzko, na kolika místech světa toto už vzniklo. Jak se s tímhletím pasuješ? Jak na to koukáš? Ja si veľakrát, alebo dvakrát do roka vezmem kroj a idem cez... Ďaláš baču. Ideme cez Rohače, aj s rodinkou, aj celá taká komunita, alebo ten náš kmeň, čo máme v Zúberci v Rohačoch a prejdeme sa v kroji. Uh-huh. A je to úžasný, krásny ako pocit. To... Ľudia si nás fotia, však je to v pohode. A čo sa týka toho sveta, no, je to tak, no veď... nejakým spôsobom aj tí ľudia sa vrátia k tým tradíciám svojim, hoci je to za peniaze. Takže nevadí ti to vôbec? Lebo inak by to neexistovalo. Inak by sa tým tradíciám asi... Mnohí sa napríklad za to hambia a podobne. Takže... Že bereš, že prostě i takhle instantní folklor prostě zjednodušený hlavně, aspoň že nějakým způsobem žije dál. Tak... Ja sa moc nesretávam s týmto, lebo na také miesta nechodím, takže... Ale keď to je, tak prečo nie? A na závěr můžu tě poprosit o teda nějaký barabášovský
systém nebo rady nebo barabášovská kuchařka, když jedeš do světa, tak podle čeho si to vybíráš? Když už máš postoupit to utrpení toho cestování, tak na co tam chceš koukat? Co, podle čeho se rozhoduješ? Jak se připravuješ? Co si děláš? Takové rady, víš, někdo to bude poslouchat a si, chci zkusit jako ten barabáš, že bych cestoval, viděl si ty horší. Ale tak většinou je to takový nějakou pocitě také intuici, že to by mohlo být fajn. To celé. Nic víc. Hmm. OK. No, asi je takový pocit, že by mohlo být fajn se potkat před kamerama. Mám pocit, že by to bavilo, že to bylo fajn. Děkuji. Prosím. Pán Barabáš. Jestli se chcete zeptat, můžete na něco? Ono za většinou chvilku chce takový, aby se jako oddreclo. Nech se páči. Byl náš film o Karstenzově pyramidě. Máte nějaké informace, jak to vypadá dnes, jestli je to bude tak nepřístupný? Tak je to největší zlatá baňa vedla Karstenzovej pyramidy jako na světě. Největší diera, kterou vidno z vesmíru. Já si už nepamětám tie čísla, koľko za deň je to miliónov eur po zdanení, koľko zarába tá obrovská diera. Je to neskutočné, je to obrovské, obrovská devastácia obrovského územia. Ja som bol pred mesiacom na tejto strane Irian Jaya, alebo na tej indonéskej časti sme prechádzali cez Jayapuru a čo ma šoklo, alebo šokovalo, bol obrovský, obrovský muslimský chrám. Nádherný, to je taký, ako Taj Mahal, niečo obrovské, muslimské. V meste, kde je asi 120 rôznych cirkví sveta, 120 kostolov, tak tam pribudol takýto obrovský chrám a otázka, že to, čo som tam ja zažil, alebo čo sme, aké prechody sme na tomto ostrove prešli, že už asi tam človek, ktorý žije prírodným spôsobom života, asi neexistuje, lebo už ten lov na týchto ľudí tým, že misionári mali helikoptéry, laptopy, kde prišli ku každej osade a ukázali im, že jak človek, jak bol zachránený Kristom a tak ďalej. Takže čo na to povedať? No ten svet sa rýchlo mení a mení sa tá, aj tá Indonézia, aj tieto ostrovy. Jakoby, nevím, slyšel jsem z té džungle, z té strany, je tam teď, by se zase bylo projít. Z té Belgie, ano, mimo chodníka. Tím, že tam vznikal taký boj za slobodu právě v té centrální části, tak byly tam různé také rebelské skupiny a podobně, takže ťažko se tam hledala nějaká cesta, jako se na ten Karstens dostat. No teraz se dá, keď máte peniaze, dostať helikopterov do základného tábora a vystúpiť na ten Karsten, zase sa do helikoptery a odletieť, ale hovorím, my sme na to vtedy nemali peniaze. Zajímavý, ja som sa v Antarktide potkal s pár chlapíkama, co dělají Seven Summits, že chtějí mít těch 7 vrcholů 7 kontinentů a jeden z nich se jako naopak vlastně jako nechlubil, ale jako dokládal, jak perfektně logisticky to má dobře udělané, že říkal jako Karstens, to byl týden z Kanady do Kanady, hotové hned. Uhum. Dobře připravené helikoptéry, pěkně udělaná akce a tím pádem opravdu jsme jenom hop, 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 vyběhl jsem, slezl jsem a za chvilku už jsem byl doma. To byla krásná výprava. Ještě furt by to v té hlavě nedoběhlo úplně, ještě pořád nad tím přemýšlím. Neříkám, že to je nutně zlé, ale furt nad tím přemýšlím, co to všechno znamená. Ano, ta logistika, veď vidíš aj teraz, ta norka, jak vyliezla ty 14-8 tisícoviek, že mala všetko logisticky pripravené tými helikopterami.
Jak na to vůbec koukáš? I na Nimse, i na Kristýnu, jako nová disciplína, vysokohorský sprint? Tak v dnešnom světě takýchto všelijakých různých rekordů, behov, veď koľko je všelijakých ultramaratónov a cyklistických. A prostě každý si hľadá nejakú možnosť, ak sa bude realizovať. Myslím si, že toto cesta není pre pravého horolezca. Horolezci majú radi viac menej ticho, nejakú neznámu stenu, kde urobia nejaký prvovýstup. Takže možno sa ešte niekto to pokusí, že urobí to ešte rýchlejšie, ale tam to niekde skončí. Nims na to teď odpovídá tím, že chce mít během jediného roku všech 14 8 tisícovek bez kyslíku, jakože zase jiná disciplína toho vysokohorského sprintu, tak uvidíme, kam se to bude posouvat dál. Ale veď každý někdo robí, co chce. Nie? Jo, a každopádně je to ukázka jako naprosto výjimečného fyzického fondu, to jako sportovní výkon je neuvěřitelné, a i ten logistický výkon, to je neskutečný, jako toto zorganizovat a udržet v chodu tu mašinérii, aby reagovala na počasí a podobně, to jako je jako manažerský úžasná věc. No. Člověk stále hledá něco, čo by sa vedel nějakým způsobem realizovat, kde by mohl nějakým způsobem vyniknout. Tak keď si našel takú cestu. No. Už to netrápí lidi. No. Ja zase viem robiť len filmy, nič iné neviem, takže robím toto. Tiež sa niekto môže spýtať, prečo si ich robím toľko. Prečo ich robíš toľko? Vyše 7, jestli ani už ich bolo, nie? Nie, lebo ja mám ten problém, že keď skončím jeden film, tak musím hneď to vymazať všetko z hlavy a neviem to inak, len druhým filmom. Ty máš víc problémů. Ne, to neřeknu, jsem úplně jiný. Už jsem při analýze osobnosti. Ne, chci říct to, že pokud vím, tak ty máš pan vždycky... Pan ne, že máš vždycky rozpracováno víc filmů než jeden. Že to je jako ještě zamotanější. Je to tak, že? No, jasné. No, nemusíme to nějak analyzovat, já jsem si chtěl jako podotknout, že to vymazávání ještě jako průběžné a ty věci mimo sebe běží. Ono to ani jinak nejde. Udělat film trvá prostě dlouho. A kdyby člověk jenom dělal jeden film, tak to nebude stačit. No. Souhlasíš s ním, jo? Jako, teď jsem spíš si sám sobě říkal odpustek, že to mám podobně. Skoro jsem tak smutně se pozrel na svůj život, čo mě čaká a podobně. No. Pověš, čo tě čaká? Ja nerad hovorím dopredu. Vieš, Třeba něco řekneš. Vieš prečo, lebo potom sú očakávanie od teba. Jasne. A takto, keď nepoviem nič, tak nikto nič neočakáva a je to taká pohoda, vieš. A keď nerobím film, nic sa nestane. Pohodě, beru, tohle je dobrý. Otázky, má tady někdo? Já bych si chtěla zeptat, jak jste říkal, když jste točil o těch satanských nosičích, tak to trvalo nějakou dobu, než jste si vlastně řekl, jak to téma uchopit. Máte něco dalšího, co vlastně o tom tak jako polemizujete, buď třeba téma nebo i místo, a nevíte, jak vlastně zatím jak to uchopit a čekáte, až to přijde? Víte, čo je zaujímavé u tých nosičov, že ja som to točil nejakých 4 roky, ešte som mal kameru 4:3, ten starší formát. Mne sa pokazili harddisky, kde som to mal všetko natočené a urobené. Našťastie, lebo potom už prišlo 4K a už som ten film nakrútil inakším spôsobom. A človek si tak povie, že každý film musí mať nejaký čas, nejak to dozrieť a v tomto momente musí ísť asi na svetlo Božie. Teraz je tu taký film Hodský vodca a s tým som sa veľmi dlho trápil, s hodskými vodcami, lebo hodský vodca už z podstaty tej profesie musí byť človek, na ktorého sa môžete absolútne spoľahnúť a nemôže ukázať na sebe, že má nejaké nedostatky, alebo že nevie, alebo že sa bojí, alebo má strach z búrky, alebo čokoľvek. Musí absolútne isto vystupovať. A keď robíte o takomto človeku film, tak je to potom taký propagačný film a tak ďalej. Ale ja som sa potreboval dostať
podkožutým vodským vodcom, kedy cítia tú neistotu, kedy sa boja a tak ďalej, ale na tej strane oni mi museli veriť, že to nezneužijem, lebo je to ich živobytie, ich robota a podobne. No a začal som ten film robiť niekedy 2011 a nakoniec som urobil o histórii Tatranských štítov 6-dielný seriál, lebo som sa nevedel ešte dostať tým morským vodcom pod kožu a sa mi to podarilo a minulý rok som vlastne dokončil tento film Horský vodca a myslím si, že je to také zaujímavé, zaujímavý pohľad na povolanie, na remeslo, ktoré malo vlastne tento rok 150. výročie od organizovaného vodenia vo Vysokých Tatrách. A to už dosť dlhá doba, že málo ktoré remeslo je také ako remeslo horského vodcu, ktoré v, dá sa povedať, v také nezmenenej forme vydržalo doteraz a myslím, že aj vydrží. Bych se jenom chtěla zeptat, když jezdíte na expedice, tak většinou v mužském složení, jaký máte pohled na pořád častější pronikání žen do všech odlití extrémních složení a do toho expedičního také je. A jestli to je fajn, anebo jestli lepší, aby si chodili jezdili chlapi sami a ženský. Nie, vždycky, aj keď poviem príklad domov cesta do praveku, kedy sme sa plavili 1000 kilometrov takou zvláštnou bahnitou riekou cez celú Etiópiu, sme mali Lucišu, ktorá bola majsterka v raftingu a tá nás dávala dosť dolaty na tom rafte, ak máme tie ťažké pereje, lebo tam boli aj peťkové pereje, ak to máme prejsť a podobne, takže s Dankou Somorovskou, keď sme točili Amazonia Vertical, tak to boli, to bola tiež dievčina, ktorá bola veľmi silná, aj mentálne veľmi silná. Akurát ma rozčulovala, lebo mala také biele nohavice a každý deň si ich prala, lebo v tom pralese človek sa si zapráši, zašpiní. A teraz keď ste v tej džungli a teraz vám tam svietia tie nohavice a namierite na to kameru, tak vám tá clona tam lieta hore, dole, nevie. Buď máte tmavý prales, alebo vyslené nohavice. Prepálené nohavice, tak to je taký detail, hej, ženský, ale to akože muž by to nerobil, hej. Potom ďalšiu, keď sme Trude Fer, ako najťažší kanion sveta na ostrove Reunion, tam sme mali jednu kamarátku Natáliu a chudila makala, už ku koncu, keď my sme sa radovali, že to skončilo, ona sa tak rozplakala a to taká silná emócia, ktorá samozrejme ostala aj v tom filme a tam zarezonovalo, tak zase to bol taký bonus aj do toho filmu. Takže áno, kľudne, ako sú výnimočné ženy veci na nami. Když se zeptat, jestli máte nějaké téma, které byste chtěl před nějakou dobu zpracovat a zatím jste se k němu nedostal. Respektive, jestli je něco, co už vám uteklo a teď už se to nestihne. Já se už aj tak začínám těšit, keď některé témy že urobí za mňa niekto iný. Ja sa napríklad aj bojím snívať, lebo že niekde by som chcel ísť, lebo zase viem, že čo to všetko obnáša a čo je za tým potom koľko roboty a tak ďalej. Takže ale tých tém, ja neviem, je to určite vy máte v hlave veľa. Akože to je asi niečo, co vás dôležite, ale leta už láká, zatím to nebol čas, nebo všetko si plnúť. Tieto naše filmácké sny sú proste také, že to není, že 1, 2, 3 dní. Potom s tým snom musíte žiť rok, 2, 3. A jak som už spomínal, tak už ten sen začínate nenávidieť ku koncu. Už chcete o niečom inom snívať a vy musíte stále dokončovať niečo, čo ste pred 3 rokmi snívali. Je to tak? Absolutno.
To nemáš? Já se snažím to držet tak, abych to ještě, než to dokončím, abych to furt ještě měl rád. Ale teď, když jsem po 7 letech dokončil civilizaci, tak už jsem tak strašně rád, že to je hotový. A jestli říká, se v tom světě zase nic nestane, ať už to můžeme dokončit. Protože nám začal covid, tak jsme to adaptovali na covid. Začala válka na Ukrajině, tak jsme tam ještě dostávali válku na Ukrajině. Pak už jsem říkal, vydržte půl roku, ať to můžu dokončit, ať se s tím světem aspoň trochu nic neděje. A byl jsem rád, že už to bylo jako hotový. No. A pak je krásný, když člověk vidí, že ten film si žije sám. Že prostě no to je to, funguje. Že... To je krásný. Že ja, to je ako, že tak ho posiela do sveta a potom ho tak, len tak sleduje, ak matka svoje dieťa, že jak sa ten syn uchytí a potom jak... A podívej sa, tamhle sú spiel, to som si nemyslel. Hej, to je pekné. Dámy a pánové, zažili sme něco výjimečného. Pavel Barabáš na tak dlouhém povídání, navíc před kamerama. Já mám se historku, která se mi teď vybavila. Já jsem byl v porotě festivalu Zakopaném v Polsku, kde Palo vyhrál. A všichni říkali, on si dopřijede převzít tu cenu. A my jsme spolu si dokonce psali, nebo jak jsme spolu mluvili, a my jsme říkali, ne, já tam nebudu. Jako není zvyklý ani jezdit přebírat svoje ceny. Jako jo. Pokud jim do Koreje si poslal syna, myslím, místo sebe, že... Takže jako, to je, víte, takové, jako, když jedete do toho Ale to jsem lutoval potom. Ano? Hej, lebo poznáš tě festivaly a tam, já hovorím, keď do něčo vyhráš, já jsem nevěděl, čo dostanem, že keď něčo vyhráš, tak polku si nechaj, aj jako polku tej ceny. A to vždycky býva tak, že maximálne 1000 eur, že človek vyhrá, tam bola cena, že 14 000 eur. Pravidla sú na nám, business. No. To bol jediný taký festival, že kde bola takáto obrovská suma. No takže jako, třeba potápěči to mají, jako potápět se a vidět měsíčníka, jo, to se vám jen tak nepoštěstí, jo, nebo jít do pralesa amazonského a potkat se s jaguárem, jo, tak přijet a potkat se s Palem před kamerou. Palko, díky moc ještě jedno. Děkuji. To je pro dnešek vše. Na příště se těší Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.